Čau, já jsem zase. V dnešní vidíce vám se pokusím vysvětlit, jak se dělá One Finger Impossible. Je to takže dáte si prsty jako kdyby normálně zrkaně olí a teďka. Nebo můžete mít být takhle, anebo takhle. Je to lepší s jedním prstem. Takže takhle, tak. Tímhle prstem jenom musíte mít pořádný ten, jinak se vám to nepodaří. Jinak to vůbec ani neskoušejte. Takže radši, kdo to nemá, tak to nemá. Tak, vezmete prostě ten prstíček a jenom to stlačíte k němu dolů a deska se vám jako kdyby takhle otočí a vy ještě dorazíte. Takže dívejte se. Takhle vlastně vypadá, když to dělám lehce. Když se vám to třeba nemusí povést, ale je to dobré, hlavně když to zmačnete víc, protože když uděláte tohle, vlastně když do toho dipnete, tak se vám tak vlastně těžko dělá tohle. Že vám takhle jako spadne. Ale mě to nechce. Takže jenom vlastně když s tím prstem trošku potlačíte finger a necháte, ale už se vám sám propadne. A pak už stačí jenom hodit. Může to být statky Impossible, nebo takhle. Já to dělám skoro vždycky Impossible, ale můžu to udělat i tím klipem. Ale lepší je to fakt jako tím Impossible. Když je to One Finger Impossible, tak je to tak. A další video bude, až ho budu natáčet. Takže čau.